tam budou ty drátky. Já je nevidím. Já jsem mezi tím, víš. Nejsi, já vidím. A kde je vidíš? Na displeju? No. Na YouTube, než tam bude. Tam já nevím. To nebude asi. Odprdní zatím, jo. Tam, tak fotky taky, se u toho asi fotky. To mají asi nějaký hlas. To mají něco na tom. Hej, něčím to ale hasilo. Hele, hapušu, nepředně tady tým procent. Ne, už jinde voda, už to ale asi spotota. Jo, ne. Musíte to obejít, hoši. Vy to nemáte daleko. Ne, bouda. Kolik máme diváků? Jednoho tady? Hlavní jednoho. Hlavní to nehoří. Další divák. Další divák. Ale ne, tak to je naše skoro. Jo, no tak jo. Já jsem to říkala, já jsem stýla. Právě, naraz takový dým, praskot. A bylo to tady zatím, takže tam... Aha. Tak já, oni jeli do Jeseníku, tak... Jo? Jo. No, je to... No, akorát bordel tam zůstane. Co to hrabe a zapálí. Jo. No, kam jí tak volal Roman tomu Peťovi? Ano, no, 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 tak tam to hoří, ta bouda, nebo co to tam bylo, no. No, já nevím, no tak tam, jak byla ta hromada toho dřeva, no, tak to hoří. No nic, tak se to... Joj, kurva, mě ti bolí v zádech. Co to ani dostanou? No, tady má, ne, ze zadu. To je z baráku a dým, smrad, prasko, že tam... Mě zvonil jantar. No, že já jsem se právě díval jantar, říkal, Vilkovskému hoří dřevěnka. A kudal jeste. A to on podpálil ten bordel, aspoň co tam měl. Ne, to byla nějaká bouda, ne? No. Ale nic v ní nebylo, ani dřevo. Je, to hoří jenom to. On byla lepenka teď černé a ta kostra, v ní nebylo žádné dřevo. To je to, no to je lepší, když už to nechají zhořet, než by to hasili. To víš, že a to zhoří je to, ne? Tam mají rozhodky. Někdo pohlavní, ne? Nebo tady mají. Pohlavní. Vatra je to pěkná. Vatra je to pěkná. Jeden požár a zase horí.